Srdečně vás vítám, bratři, sestry, milí přátelé, milí diváci, posluchači Božího slova. Dnešní den je to opět milé, že můžeme i tímto způsobem aspoň takto být společně. Já věřím, že můžu vyjádřit za všechny nás, jak mi chybí to naše obecenství, jak věřím, nám chybí to být společně, vidět se, podat si ruku, komunikovat. Jak nám, věřím, chybí to mít to obecenství Božího lidu, mít společně večeři Páně. Věřím, že nám to chybí. A přesto Pán Bůh nám dal milost, že můžeme aspoň takovýmto způsobem být sycení jeho slovem, být u jeho nohou, naslouchat jeho slovu, být pozbuzování. A tak vás zdravím. Přeju vám požehnání, přeju vám takové to pozbuzení, ale i napomenutí, které Pán dává. I když každý z nás jsme tam, kde jsme, žel doma, možná v nemocích, možná v starostech, možná v obavách. A tak věřím, že Boží slovo nám dává tu naději, dává to pozbuzení, které potřebujeme. A tak buďte požehnání i dnešního dne. Víte, my otevřeme opět i dnešního dne Boží slovo, Písmo svaté, které, věřím, i v tuto chvíli, pakliže sledujete tuto bohoslužbu, tak máte před sebou nebo minimálně u ruky, tak určitě vezměte také Boží slovo do ruky. A my budeme číst text, který bude základem toho dnešního našeho společného přemýšlení. A tentokrát otevřeme do listu Židům, do listu Hebrejům a budeme číst z té páté kapitole, a já bych spolu s vámi rád přečetl těch prvních 10 veršů, tedy list Židům, pátá kapitola, a budeme číst těch prvních 10 veršů. A čtu ve jménu Páně toto slovo. List Židům, pátá kapitola, od prvního verše. Každý velekněz, který je brán z lidí, bývá ustanoven pro lidi v božích věcech, aby přinášel dary a oběti za hříchy. Dovede být mírný vůči nevědomým a bloudícím, protože i sám je obklopován slabostí. A kvůli ní musí přinášet oběti za hříchy nejen za lid, ale i za sebe. Tuto čest si nikdo nemůže přisvojit sám, nýbrž je povolán Bohem jako i Áron. Tak ani Kristus neoslavil sám sebe, když se stal veleknězem, nebo ho jim učinil ten, který mu řekl, ty jsi můj syn, já jsem tě dnes splodil. Jak říká i na jiném místě, ty jsi kněz navěky, podle řádu Melchizedechova. On ve dnech svého pozemského života s hlasitým křikem a slzami obětoval modlitby a úpěnlivé prosby tomu, který byl mocen ho zachránit ze smrti a byl vyslyšen pro svou bohabojnost. Ačkoliv byl syn, naučil se poslušnosti tím, co vytrpěl. I dosáhl dokonalosti a stal se všem, kdo ho poslouchají, původcem věčné záchrany, když ho Bůh prohlásil za velekněze podle řádu Melchizedechova. Skloníme se k modlitbě. Hospodine Bože náš, děkujeme ti za to, že můžeme a máme milost číst tvé slovo. Máme milost být pozbuzování, napomenutí. Pane, děkujeme ti za tento čas, který jsi nám dal, že můžeme i takovýmto způsobem naslouchat tvému slovu, poznávat tebe, poznávat sebe. A tak tě moc prosíme o to, aby si nás tak v tuto chvíli očistil, posvětil, aby si nás soustředil na své slovo. Ty víš, co všechno nás může v tuto chvíli zaměstnávat v našich myšlenkách, v našich srdcích, čím se trápíme, z čeho máme stesk, co nás možná bolí, i fyzicky, možná i duchovně, Pane. A tak tě moc prosíme o to, aby tak si tuto chvíli shledl, aby si milostivě shledl na mě, na svého služebníka, abych mohl v pravdě vykládat tvé slovo. Děkujeme ti za tyto příležitosti, vůbec za tu techniku, že je možné takto šířit tvé slovo všude tam, kde lidé mají uši k slyšení. Děkujeme ti za to, že i dnes budeš žehnat. A tak požehnej tento čas. Modlím se v Pánu Ježíši Kristu. Amen.
Autor listu Židům nám, věřím, nám studentům Božího slova, není jasně jmenován. Pravděpodobně tím byl apoštol Pavel, ale přesně my nevíme. A tento text, který jsme přečetli, list Židům, list Hebrejům, právě tento list byl jim adresován a byl, věřím, velice důležitým listem, protože ať už samotným Židům, nebo i dnes nám, lépe a podrobněji osvětluje jednotlivá témata, které čteme ve Starém zákoně. Víte, byl to Duch Svatý, který skrze Nový zákon, skrze to naplnění v Pánu Ježíši Kristu, vysvětlil ty texty Starého zákona. A tak vidíme, že skrze texty Starého zákona je Nový zákon ukotven, nám je pak samozřejmě Nový zákon vysvětlován. Nový zákon vychází ze Starého zákona. Židé, kterým byl tedy adresován tento list, potřebovali ujištění právě ohledně pravdivosti, věrohodnosti toho, co viděli a co slyšeli v té době, kdy se pohyboval mezi nimi Pán Ježíš Kristus. A oni potřebovali to potvrzení těch událostí, nebo to vysvětlení, co se vztahovala skrze Starý zákon na samotného Pána Ježíše Krista. A tak list Židům je právě takovým komentářem, vysvětleným starozákonních textů, Božího záměru, právě v naplnění osobě
Pána Ježíše Krista. Víte, dnešní téma vůbec, o čem i ten text, který jsme četli, byl ohledně kněžství. A tak víte, než půjdeme dál, bude dobré přemýšlet o kněžství, bude dobré si v prvním bodě, opět 3 body, bude v prvním bodě dobré si vysvětlit obecně kněžství ve Starém zákoně. Víte, otázka, řečnická otázka, přemýšleli jste někdy s otevřeným písmem svatým, a teď konkrétně myslím ten text Starého zákona, právě co všechno obnášelo takové kněžství? My to máme roztroušené po mnoha místech Starého zákona v písmu. Víte, pokud někdo byl kněz, potažmo velekněz, tak to byl někdo, kdo nebyl z jiného pokolení právě než z levíjského rodu. Lévi, my víme, byl 3. Jákobův syn. A proto my čteme, a my jsme i četli v našem verši, 3. verši, že tuto čest si nikdo nemůže přisvojit sám. Nýbrž je povolán Bohem, jako i Áron. My víme, že i Áron byl povolán Bohem, Mojžíš byl povolán Bohem. Oni sami sebe nepovolali, aby byli kněží Bohu. Do kněžského úřadu, potažmo do velekněžského úřadu, musel být pochopitelně člověk tím, že byl z levíjského rodu. A ještě byl pochopitelně jmenován, pak pochopitelně byl pomazán, posvěcen podle toho, jak to Bůh určil a přesně jasně definoval. A co vše tedy kněží mimo jiné konali, vykonávali? Oni ochraňovali stánek smlouvy, pomáhali chrámu jako pomocníci. My víme o tom, že pečovali o nádoby, zařízení stánku, pečovali o sochory, sloupky, desky, vnější součásti stánku. My víme o tom, že nosili smlouvy, když se přemísťovali, teď myslím na poušti, spravovali oheň na oltáři, proto víme například, kdy 2 synové Árona přinesli cizí oheň, jak to dopadlo. Také udržovali stálý oheň, pochopitelně, naplňovali lampy olejem, dávali každý týden čerstvé posvátné chleby, prohlíželi, to byl taky jejich úkol, měli prohlížet nečisté při určování malomocenství nebo při jejich uzdravování. Vynášeli také právní výroky při těžkých sporech, při těžkých případech. My víme o tom, že nosili zvláštní Bohem nařízená roucha, které nikdo jiný nenosil. A museli se dokonce i převlékat. Bohu nebylo jedno, jak se tito muži, jak tito kněží přistupovali k samotnému Hospodinu, do chrámu. Nebylo to jedno, co na sobě měli. Pro Lévity byl dokonce určený 10. od ostatních pokolení. Oni pochopitelně neměli ani pozemky, nebo neměli vlastnictví, nedostali do dědictví zemi, Hospodin. Jeho služba, to bylo jejich dědictví. Oni ale samozřejmě dávali sami pak 10. z toho 10, který sami dostali. Jejich služba, my víme, že byla v podstatě definovaná dokonce i věkem, a to od 30 let do roku 50 jejich života. A pochopitelně samozřejmě podle druhu služby. Víte, takový kněz byl Bohem určen, vybrán, a to konkrétně pro službu, která se týkala hlavně oltáře a svatostánku. A takový kněz, velekněz, potažmo, nebyl jen Bohem vybrán, ale také byl povolán do služby. Oni samozřejmě měli i vyučovat Boží lid zákon, jak jsem řekl, o tom, aby lid věděl, co je čisté, nečisté, co je svaté, nesvaté. Měli se dokonce doptávat na Boží vůli. K tomu pochopitelně jim sloužil ten los, Urim a Tumim. A tak to byl potom kněz, potažmo velekněz, vnímán jako prostředník mezi Bohem a člověkem. A kněz, velekněz, potažmo, se pak stával tím, kdo smiřoval v tomto smyslu hříšného člověka se svatým Bohem, aby Hospodin nezahubil, nezničil hříšníka té Boží přítomnosti. Víte, když nad tím přemýšlíme, tak takový úkol kněze byl v podstatě opačné funkci služby naopak těm prorokům.
Kněží, když se díváme na kněze, tak byli samozřejmě z Izraele, konkrétní kmene, nemohl být někdo jiný, a byli voláni do Boží přítomnosti, aby zůstávali té Boží přítomnosti, a Boží lid pak byl těm, kdo skrze ně přicházel. Kdy kněží se přimlouvali za tento lid. Ale naopak služba proroka, prorok byl muž, který byl také vybrán Bohem, aby vstupoval také do Boží přítomnosti, ale oni nevolali lid skrze sebe k Bohu, ale naopak proroci dostávali Boží slovo a s tímto Božím slovem pak přicházeli k lidu. Kněz tedy přistupoval před Boha, můžeme říct, v zastoupení za někoho jiného. Kněží tedy přinášeli oběti za druhé. Jejich úkolem bylo přinášet krvavé oběti za hřích lidu, protože lid pochopitelně denně hřešil, tak denně přinášeli neustále ty krvavé, ale pochopitelně i nekrvavé oběti. A tak to čteme v zákoně, tam na poušti a později i v tom vybudovaném Šalamounově chrámě, tam tekly proudy krve. Dokážeme si to představit? To byly doslova jatka, kterého byli součástí tito kněží. Oni to viděli, byli součástí těchto věcí. A takový kněz musel být velice pokorný, aby sám prošel tím posvěcením, tím očištěním předtím, než vůbec vykonával v tom zastoupení někoho jiného tu smírčí oběť. A zároveň, když tu oběť přinášel, tak si sám musel uvědomovat svoji nedostatečnost, svoji vlastní hříšnost, svoji nehodnost toho. Proto jsme to i četli v tom třetím verši. Kvůli ní musí přinášet oběti za hříchy nejen za lid, ale i za sebe. Proto kněží, kteří mohli Bohu sloužit, museli podle zákona projít tím obřadem, který je potom pochopitelně popsán ať už Exodus 29 nebo Levitikus 8. Čteme o tom, jak byl kněz, potažmo velekněz, oddělován pro službu tím, že byl pomazán, posvěcen, jak už jsem řekl. Čteme to všechno, co předcházelo tomu, aby mohl se takový kněz ujmout té služby, do které byl Bohem povolán, aby mohl sloužit vůbec ve svatyni, aby nezemřel, kdyby nebyl posvěcen. My víme, že mnohokrát se to tak stalo, že lidé se dotýkali nebo cokoliv učinili, co se Hospodinu nelíbilo, a ať už kněz nebo člověk zemřel na místě. Kněží měli být oddělováni, posvěcováni. Víte, přistupovat před svatého, čistého Hospodina, Boha, víte, nebylo jenom tak. My čteme například Exodu 19, kdy Bůh na začátku v tom původním plánu bylo tam na poušti, aby lidé, kteří byli vysvobozeni z Egypta, aby byli těmi, kteří budou tím královským kněžstvem, že mu budou sloužit, že budou všichni přistupovat. Ale my tam potom čteme v tom Exodu 19, kdy Hospodin sestoupil na horu Sinaj a lid se třásl, i ta hora se třásla, a lid se třásl, strachoval, proto poslal raději Mojžíše. A on, aby byl tím, kdo bude mluvit s Hospodinem jako jejich prostředníkem, jako jejich prostředník. Chtěli tedy prostředníka mezi Bohem a jimi, lidmi, člověkem. A tím se stal potom ten kněz, velekněz. A takto kněz, potažmo velekněz, byl oddělen a ustanoven právě tím samotným Bohem pro tuto službu prostředníka, který bude obětovat Bohu, který bude tím prostředníkem. A tak jsme to četli i v našem textu, v tom prvním verši. A pak kněz, potažmo velekněz, právě na den smíření, na Jom Kippur, který byl jednou za rok, musel podle Božího nařízení projít právě těmi třemi částmi, tím vnějším nádvořím, pak tou svatyní a pak přišel do té nejsvětější svatyně, svatyně svatých, kde mohl stoupit skrze oponu jenom jednou za rok. Velekněz nebo kněz, kdy přinesl krev za sebe, za svůj dům a pak i za hřích celého lidu Izraele. Víte, a tato služba a všechny oběti kněží byly neustále konány. Měly být neustále konány. My na základě písma víme, že ty oběti nebyly dokonalé a my víme, že nebyly dostatečné. Proto můžeme číst v Židům 10.11. Každý kněz stojí a koná denně službu. A častokrát přináší stejné oběti. A tak tomu bylo.
na začátku, které nemohou nikdy odstranit hříchy. My jsme ale v dnešním textu četli o tom, že Pán Ježíš Kristus je tím knězem, ale ne knězem podle tohoto řádu kněžského, ale podle konkrétně řádu Melchizedecha. A tak se teď zahleďme té druhé části, kdy jsme si ukázali, co obnáší to obecné kněžství ve Starém zákoně. Zahleďme se tedy, co znamená tedy kněžství podle Melchizedecha. Jméno Melchizedek je doslova spojením dvou hebrejských slov. Melech, melek, což je král, a tzadík, což znamená spravedlnost. Jinými slovy tedy Melchizedek, tedy znamená král spravedlnosti, nebo spravedlivý král. A byl také králem pokoje, Salému, Šalom, tam slyšíme to slovo hebrejské. A my to čteme právě v Genezi 14. kapitole, od toho 18. 20. verš a potom v Žalmu 110, ten 4. verš. My o něm čteme jako o králi a všimněte si zároveň o knězi, který vyšel stříc, a v kontextu víme, vyšel stříc Abramovi, když přicházel z té úspěšné bitvy, kdy bojoval s Kedor Laomerem, kdy pomohl Lotovi z jeho zajetí. A tento král Melchizedek mu požehnal, tedy posílil ho a Abram mu dal desátek. Tak to čteme v textu. Kdo to tedy byl? Kdo byl tento Melchizedek? Byl králem Salému, jak jsem řekl, a čteme o něm, že byl knězem Boha nejvyššího. Doslova El Lion. Víme z tohoto textu, krátkého textu, že tento neznámý muž uctíval stejného Boha, Hospodina, jako sám Abram. Tedy nešlo o nějakého pohanského kněze a nějakého pohanského krále. My čteme v tom textu, že byl bez otce, bez matky, bez rodokmenu. A tak se to můžeme dočíst potom i v listu Židům 7.3. Tedy nečteme nic o jeho matce, otci, potomstvu. Víte, a tady je dobrá otázka. Je vůbec možné, aby člověk neměl tělesně žádného otce a žádnou matku? Víte, to je nemožné. Tady jde nejspíše ta myšlenka, že jeho kněžství, které není zděděné po nikom z předku, že nepřechází. Pochopitelně, realisticky to není možné, ale některý právě v tom vidí takovou pozici, která jasně ukazuje na předinkarnaci samotného Pána Ježíše Krista. A my víme, že i dokonce samotní rabíni očekávali, že přicházející mesiáš právě bude spojením těchto dvou úřadů, kněze a krále. Pochopitelně nejenom. A tomuto knězi a králi je pochopitelně v Novém zákoně připodobněn sám Pán Ježíš Kristus. Kdy on toto obojí dokonale naplnil. Proto si povšimněte, že ve Starém zákoně, pokud byl ustanoven král, tak nikdy nebyl knězem. Nikdy nebyl veleknězem. A který také král, který obětoval. Obětoval za hřích v chrámu. A stejně tak o žádném knězi není známo, že by byl dokonce i králem, který by královal. Proto vidíme, že buď to byl jenom král, anebo jenom kněz. Ale když hledíme na samotného Pána Ježíše Krista, tak my víme, že byl také Pán Ježíš Kristus i prorokem. Byl knězem, byl veleknězem a byl také králem. Víte, už minule jsme si ukázali, jak se naplnilo to jeho království. A my víme, že vůbec vyjádření toho, že Pán Ježíš Kristus je tím králem, procházelo od jeho narození, kdy mudrci se ptali, kde je ten narozený král Židů a přinesli mu ty královské dary. Ale jeho život procházel i dál, kdy čteme to naplnění, kdy přicházel Pán Ježíš Kristus jako ten, kdo seděl na osličím mláděti. A to proroci Zachariáše 9.9 se naplňovalo. Hle, přichází k tobě tvůj král,
je spravedlivý a vítězný, pokojný, jde na osu, na oslu hřbetí, osličí mláděti. Ale také víme o Pánu Ježíši Kristu jako o tom králi, který i při své smrti mu visel nápis, jasně deklarující, kým je Pán Ježíš Kristus. Ale také víme, že Pán Ježíš Kristus byl tím prorokem. Proto včteme i to proroctví Deuteronomium 5. knize Mojžíšovi 18:15. Hospodin tvůj Bůh ti ustanoví proroka, jako jsem já, ze tvého středu, ze tvých bratří. Jeho poslouchejte, a to je přesně předobraz na samotného Pána Ježíše Krista. A my právě v Melchizedechově jedinečném postavení můžeme vidět tu nadřazenost kněžství Krista. Jinak řečeno, velekněžství Pána Ježíše Krista je dokonce nadřazené i samotnému Melchizedechovi. Což v těchto ohledech byl Melchizedech pochopitelně předobrazem Pána Ježíše Krista. Proto se teď nemůžeme jinak, než zahledit v té třetí věci na kněžství Pána Ježíše Krista. Skrze Melchizedecha teď se podíváme na samotného Pána Ježíše Krista. Proto my víme, že tím lepším, tím nejlepším knězem, tím jedinečným veleknězem se nám stal sám Pán Ježíš Kristus. A my si teď ukážeme. Je pochopitelně i toto kněžství nadřazené nad lévijské kněžství. Nad velekněžství, které bylo v té době. A Židé, kteří četli tento text, vlastně potřebovali zdůraznit, potřebovali vysvětlit ten biblický správný postoj, protože když viděli a věděli a znali, že mezi nimi byl Pán Ježíš Kristus, tak on nebyl z rodu Lévy. Správní biblisté, kdybych se vás možná teď zeptal, z jakého rodu byl sám Pán Ježíš Kristus? Věřím, že správně odpovídáte. Z Judy. My víme, že Pán Ježíš Kristus byl lev z Judy. A proč? Proč je tedy Melchizedech víc než Lévy? To je dobrá otázka. Vidíme to v několika bodech. Když si otevřeme právě text Genesis 14. kapitoly, který právě mluví o tomto setkání, tak tam čteme několik důrazů a já bych zmínil takové čtyři body, které poukazují na to, že kněžství Melchizedecha, což znamená kněžství Pána Ježíše Krista, je víc než to kněžství Lévyho. Ta první věc je, že v tom textu čteme, že tady je přijímání desátku. A my jsme četli a můžeme tam číst, Abraham, nebo Abram, jako Lévyho předák, dal Melchizedechovi desátek z kořisti. A byli to právě levici, kteří běžně dostávali desátky od Božího lidu. Abraham dává desátek. A tak vidíme, že kněžství Melchizedecha je víc. Další věc je, že udílení požehnání. Všimli jste si, Abraham, tam čteme, když máte ten text otevřený, Abraham přijal Melchizedechovo požehnání. A víte, je jasné, že kdo přijímá požehnání, je menší. Kdo dává požehnání, je vyšší. A Abraham požehnání přijal. Tím jasně dal najevo své podřízení. Ta třetí věc je, vidíme to postupné střídání osob v lévijském kněžství. To přecházelo z otce na syna. Lévijské kněžství. To bylo děděno. Narodil se člověk jako lévíc, tak byl automaticky knězem, když splňoval další podmínky. Lévijské kněžství bylo dědičné. Melchizedechovo nikoli. Jak jsme si ukázali, on, Melchizedech, neměl otce a matku ve svém kněžství. A ta čtvrtá věc, trvalost Melchizedechova kněžství. Protože oddíl právě Genesis 14 nezaznamenává jeho smrt. Kdežto ve starém zákoně vidíme, jak se lévijský kněží střídali po úmrtí. Zemřel a přišel další. Proto s pohledem na velekněze Pána Ježíše Krista, i když víme, že zemřel,
My víme také, že vstál z mrtvých a je proto Melchizedekovo kněžství víc než Léviho. Proto jestli byl Pán Ježíš Kristus knězem podle řádu Melchizedecha, jak jsme to četli, znamená to, že lévijské kněžství oproti kněžství Melchizedechu pochopitelně je pouze druhotné. Proto toto jeho kněžství podle tohoto řádu je vyššího než lévijské. A nakonec toto lévijské překonává to, jak to můžeme číst i potom listu Židům 7.11, kdy takový kněz nemohl člověka dostatečně pochopitelně přivést k Bohu. Byl to sám Bůh, který to učinil skrze jediného, nejlepšího velekněze Pána Ježíše Krista. A my víme, že Pán Ježíš Kristus byl tím, kdo byl Bohem vybrán, tím, kdo byl také povolán. Byl Božím synem a přesto byl veleknězem. Proto víme, že tak ani Kristus neoslavil sám sebe, když se stal veleknězem, neboť ho jim učinil ten, který mu řekl, ty jsi můj syn, já jsem tě dnes splodil. A tady vidíme ten úžasný Boží plán pro spásu člověka právě v Pánu Ježíši Kristu. A Pán Ježíš Kristus jakožto velekněz byl také lidsky soucitní, soucítil s lidem, jak jsme to četli v tom druhém a třetím verši, o veleknězích, kteří sami museli přinášet oběti za sebe. On tedy, Pán Ježíš Kristus, velekněz ve dnech svého pozemského života s hlasitým křikem a slzami obětoval modlitby a upěnlivé prosby tomu, který byl mocen ho zachránit ze smrti a byl vyslyšen pro svou bohabojnost. Ačkoliv to byl syn, naučil se poslušnosti tím, co vytrpěl. To je ten 7. a 8. verš. Pán Ježíš Kristus soucítil se svým lidem. On soucítil s hříchem člověka. Věděl, co znamená duchovní zápas, stejně jako ty a já. A přestože byl Pán Ježíš Kristus Bohem, přesto byl také člověkem. A také vidíme, že zápasil s pokušeními, ale my víme, že on obstál a naučil se poslušnosti, proto čteme i v listu Židům 4:14-15. Když tedy máme velikého velekněze, který prošel nebesy, Ježíše, Syna Božího, držme pevně to vyznání. Neboť nemáme takového velekněze, který by s námi nemohl soucitit v našich slabostech, nýbrž takového, který ve všem prošel zkouškami podobně jako my, avšak bez hříchu. Víte, bratři, sestry, známe takto velekněze Pána Ježíše Krista, který plakal, slzy ronil, možná právě v Getsemane, a nejenom, a upěnlivě prosil Boha o záchranu od smrti. A přesto všechno byl Bohu Otci poslušný, neodňal od něj ten kalich, ale vypil ho až do dna. Trpěl, když poslušnosti byl na něj vylit v plnosti kalich Božího hněvu a snesl ten trest, a Boží hněv místo nás, místo mě a tebe. Uvědomujeme si to? A právě proto, že snášel ta pokušení, potvrdil i své lidství a skrze poslušnost Bohu naplnil tu veškerou požadovanou spravedlnost, tak dosáhl a dokázal, že touto dokonalostí obětí za hřích byl tím, kdo byl. A dosáhl to vítězství. Proto se on jediný stal původcem naší spásy, záchrany, vysvobození od hříchu. Není to nikdo jiný než on. Dosáhl dokonalosti a stal se všem, kdo ho poslouchají, původcem věčné záchrany. Když ho Bůh prohlásil za velekněze podle řádu Melchizedechova, tak jsme to četli v tom 9. a 10. verši. Tedy těm, kdo poslouchají Pána Ježíše Krista, se právě Pán Ježíš Kristus stal původcem věčné spásy, záchrany. A my víme, že to pochopitelně začíná a začalo i v našem životě skrze slyšené evangelium, abychom činili pokání, abychom věřili evangelium, abychom věřili Pánu Ježíši Kristu. A tak to pochopitelně pokračuje v poslušnosti v našem životě, Božímu slovu, pod Božím vedením. A Pán Ježíš Kristus byl tímto veleknězem, tedy podle řádu Melchizedechova, dokonce s Boží přísahou, tedy Bůh to zaslíbil. Bůh to zaslíbil, přísahal, že to tak bude a to, co prohlásil, potom také naplnil. A my jsme těmi, na kterých se to odrazilo a vidíme to ovoce, to naplnění Boží. A Pán Ježíš Kristus jakožto velekněz
přinesl, jak tomu bylo u kněží, ale nepřinesl, jak tomu bylo u kněží ve starém zákoně, že by přinášel nějakého velikonočního beránka, kterého by pak zabil na oltáři. My víme, že Pán Ježíš Kristus se sám stal tím knězem a zároveň sám byl tím obětovaným, dokonalým beránkem, sám byl tou obětí položenou na oltáři. Doslova na oltáři kříže. On sám se vydal na dřevo kříže a tam prolil svou svatou, čistou, nevinnou, dokonalou krev. A proto také víme, že toto kněžství už prostě nepřechází na jiného kněze, jak tomu bylo ve starém zákoně, kdy po smrti jednoho kněze zase musel přijít další kněz, který činil zase stejné věci. Znamená to, že od doby této jedinečné, dostatečné, úplné, dokonalé oběti Pána Ježíše Krista, která se už pochopitelně neopakuje, není potřeba další oběti, dalšího prolití krve pro další odpuštění hříchu. My víme, že ve starém zákoně pokaždé bylo potřebné, aby kněz přinesl další oběť, krvavou oběť, protože my víme, že všechno, téměř všechno se podle zákona očišťuje krví a bez vylití krve není odpuštění. Ale po ukřižování a smrti a dokonalého beránka Pána Ježíše Krista, kdy tekla jeho svatá krev, se už neobětuje. Není to více potřebné, protože Pán Ježíš Kristus svou jedinou obětí vykoupil a on učinil to, co nebylo možné žádnému knězi. On vstoupil se svojí krví, a to ne do svatyně postavené tady na zemi, ale svou vlastní krví vstoupil do té nebeské svatyně přímo před Boha. My to čteme právě v listu Židům, pak, když máte ten text, tak je list Židům 9. kapitole, 11. až 12. verš, tam čteme, ale když přišel Kristus, jako tento velekněz budoucího dobra skrze větší a dokonalejší stánek, ne rukama udělaný, to jest ne z tohoto stvoření, vešel ne skrze krev kozlu a telat, ale skrze svou vlastní krev jednou provždy do svatyně, když získal věčné vykoupení. A pak od 24. verše, té 9. kapitole, čteme, neboť Kristus nevešel do svatyně udělané lidskýma rukama, která je před obrazem té pravé, nýbrž do samého nebe, aby se nyní za nás ukázal před Boží tváří. Nepřišel ani proto, aby častokrát obětoval sám sebe, jako velekněz každoročně vchází do svatyně s cizí krví. Neboť by musel od založení světa častokrát trpět. Nyní však je zjeven jednou při dokonání věku ke zrušení hříchu skrze svou oběť. My tedy vidíme, že Pán Ježíš Kristus, jako ten dokonalý, můžeme říct lepší, ten nejlepší velekněz, vešel jednou, jedinkrát do samotného nebe před Boha ze svou vlastní krví, dokonalou obětí svého těla a tak jednou provždy získal nám to věčné vykoupení, věčné očištění hříchu, věčné odpuštění. I když my víme, že samozřejmě dnes také vyznáváme hříchy, protože Kristova oběť pochopitelně je věčná, ale pochopitelně stále i dnes je platná a neustále musíme vyznávat hříchy. Proto od doby smrti oběti Pána Ježíše Krista pochopitelně dnes už není potřeba přinášet další oběti. Není potřeba dalších kněží, není potřeba dalšího velekněze, aby opět byly konané krvavé nebo dokonce nekrvavé oběti. Některý to tak žel i dnešní době, a teď nemyslím na Židy, ale některé denominace to tak žel činí na altáři, kdy činí římskí katolíci nekrvavé oběti. Už není potřeba. Víte, pokud by někdo činil a něco podobného, tak by to znamenalo, že oběť Pána Ježíše Krista byla naprosto nedostatečná, že jeho kněžství přechází opět na někoho jiného, na někoho dalšího. Ale nic takového nečteme v listu Židům. Právě naopak. 1. Petrova 3.18. Vždyť Kristus jednou proždy trpěl za hříchy, spravedlivý za nespravedlivé, aby vás přivedl k Bohu. V těle byl sice usmrcen, ale v duchu obživen. Kristus tedy trpěl jednou a provždy. Víckrát už netrpí. Není potřeba opět dalšího prolívání krve, ať už krvavá oběť nebo nekrvavá oběť. Proto když Pán Ježíš Kristus zemřel na kříži, jak čteme v Evangeliu Marka 15 od 37. verše,
tak vydal mocný hlas a vydechl naposled a opona svatyně se roztlhla ve dví. Od zhora až dolu. Toto bylo Boží dílo, které jasně potvrzoval, že pouze skrze Pána Ježíše Krista má člověk ten jediný přístup k Bohu. Ta opona, která oddělovala tu svatyni od svatyně svatých, byla roztržena. Ale všimněte si, ne skrze člověka, lidským zásahem, lidským snažením. A dokonce to nebylo tak, že byla roztržena z dola nahoru. Ale my čteme z hora, dolů. Tedy byla to oběť Pána Ježíše Krista, kdo otevřel tuto oponu, která zabraňovala člověku, aby mohl mít přístup k svatému Bohu. Od té doby máme tedy smělý přístup ke svatému Bohu skrze posledního dokonalého velekněze, který přinesl tu poslední dokonalou oběť Bohu svojí krví. Židé, kteří četli pouze starý zákon, pochopitelně znali tyto řády, kněžství. A právě proto Boží duch skrze pisatele listu Židům poukazoval na to zjevené tajemství, odhalené tajemství na samotného Pána Ježíše Krista. To vše skrze zákon bylo pouze nedokonalé, bylo to pouze předobrazem všechny ty oběti, když skutečně se činili, ale bylo to nedokonalé. Bylo to pouze stín budoucích věcí, který se naplnil o sobě a díle Pána Ježíše Krista. Proto ani dnes, víte, my nemáme žádného prostředníka, který by nás dnes podobný kněží nebo nějakému veleknězi, který by stál mezi námi a Bohem, který by, skrze kterého bychom se museli dostat k Bohu, který by nám zprostředkoval tu možnost přístupu k Bohu, možnosti odpustení našich hříchů. Musím jít za nějakým člověkem, který je tím prostředníkem, aby skrze něj jsem se dostal. Ani dokonce svatý tomu nejsou. My právě proto víme, že to byl sám Pán Ježíš Kristus, který nám jediným byl prostředníkem. On, ne člověk. Proto my čteme i v textu 1. Timoteovi 2. kapitoly 5 a 6, je totiž jeden Bůh. Jeden je také prostředník mezi Bohem a lidmi. Člověk Kristus Ježíš, který dal sám sebe jako výkupné za všechny, jako svědectví ve svůj čas. A právě proto, že Pán Ježíš Kristus byl tím veleknězem, my víme, on také vstal z mrtvých. On nezůstal v hrobě, ale žije. A my víme, že když přišel před ten Boží trůn svou vlastní krví a vykonal vše, co bylo potřeba, tak se posadil po pravici Boha Otce. A tak toto jeho kněžství právě i v tomto smyslu pochopitelně nepřechází na někoho jiného, jak to žel a některý možná popírají. Jeho kněžství tedy nepřechází na nikoho jiného. My víme, že když usedl po pravici Boha Otce, to znamená, že jeho dílo, nebo toto dílo spásy, vykoupení, očištění od hříchu je dokonané, je dokonalé, je konečné, je hotové. Že už není potřeba vykonávat další oběti. Není potřeba. Proto je jeho kněžství podle Melchizedecha tím věčným kněžstvím. A právě tak toto čteme i právě v tom listu Židům. A tak vidíme, když bychom si porovnali to lévické a áronské kněžství a to kněžství samotného Pána Ježíše Krista, když si to tak představíme, tak to kněžství Árona, lévické kněžství, bylo hříšné kněžství. A velekněžství Pána Ježíše Krista bylo bez hříchu. To kněžství Árona lévíců bylo skrze zvířecí oběti. To kněžství Pána Ježíše Krista, kdy byl sám obětován. To kněžství Árona bylo nepřetržité. Ty oběti se nepřetržitě konaly. Kdežto u kněžství Pána Ježíše Krista bylo to oběť jednorázová. U kněžství Árona Levijského to bylo s dočasným účinkem, protože museli neustále přicházet. V Kristu je toto kněžství nebo ta oběť věčným užitkem. To kněžství Árona Lévijské bylo ve stoje, protože dílo vykoupení stále probíhalo, nebylo dokonalé.
Naopak to kněžství Pána Ježíše Krista, jak jsem před chvilkou řekl, víme, že Pán Ježíš Kristus usedl po pravici Boží, protože dílo vykoupení je již dokončené, dokonalé. My čteme, že kněžství Árona, lévické kněžství, víme, že opona do nejsvětější svatyně právě uzavírala tu cestu všem, kromě velekněze, který tam mohl jednou za rok přijít. Na stranu druhou kněžství Pána Ježíše Krista víme, že opona do té nejsvětější svatyně se roztrhla pro všechny, kdo věří v Pána Ježíše Krista. A poslední věc, kdy víme to kněžství Áronovské nebo lévijské, tam byly vyžadovány opakované oběti sloužící jako stálá připomínka hříchu. Kdežto tady čteme u Pána Ježíše Krista, že jediná oběť vykoupila věřící z jejich hříchu. A tak víte, my jsme v závěru. Kam nás toto společné uvažování dnes má prakticky vést? Kam mělo vést Židy, kterým bylo tento dopis napsán, list napsán? V čem měli ujištění, v čem ve svém životě měli to ujištění při následování Pána Ježíše Krista? Co z toho vyplývá, věřím, i pro nás dnes? Vyplývá z toho, že on, Pán Ježíš Kristus, je tím věčným knězem, veleknězem. Že on přinesl tu jedinou, dokonalou, dostatečnou, věčnou, platnou oběť. My tady máme ujištění a věřím, že i Židé měli ujištění, že se po smíření člověka s Bohem nemusí více obětovat žádné další zvíře. Není potřeba další prolití krve. Protože veleknězská krev Pána Ježíše Krista byla dána a dodnes je dostatečná na smítí každého hříchu. Každého hříchu. Že není potřeba dalšího kněze, protože Pán Ježíš Kristus je a dodnes zůstává tím věčným knězem podle řádu Melchizedecha. A proto víte, chci zakončit i dnešní společné uvažování nad tímto tématem vůbec kněžství takovými dvoumi texty, pozbuzením právě z listu Židům. Budu číst nejdřív listu Židům 10, 19 až 22, potom list Židům 7, 25 až 27. Tedy list Židům 10, 19. Když tedy, bratři, máme smělou důvěru, že smíme vstoupit do svatyně Ježíšovou krví, cestou novou a živou, kterou nám otevřel skrze oponu, to je skrze své tělo. A když máme velikého kněze nad domem Božím, to pozbuzení tady čteme, přistupujme s opravdovým srdcem, s plností víry, se srdcem očištěným od zlého svědomí a s tělem obmytým čistou vodou. A ještě text z listu Židům 7, po 25. verše. Proto také můžeme dokonale zachránit ty, kteří skrze něho přistupují k Bohu. Neboť je stále živ, aby si za ně přimlouval. Takový velekněz byl pro nás hodný, svatý, bezelstný, neposkvrnění, oddělení od hříšníků. Ten, který se stal vyšším nad nebesa. My víme, kdo to je. A tak to pozbuzení je, přistupujme tedy i my k Bohu skrze Pána Ježíše Krista. Ne skrze nějakého člověka, kněze, ale pouze skrze Pána Ježíše Krista, toho jediného prostředníka, kněze, velekněze. Protože my víme, že on je vzkříšený, živý, svatý, neposkvrněný, který jediný je naším zachráncem. A máme přístup k Bohu Otci, ať už skrze modlitby, do té jeho přítomnosti a už dnes a jednou na věčnosti. A nás Pán požehná v Pánu Ježíši Kristu. Amen. Svatý, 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 Pán Bůh všemohoucí, zítra hned náš chvalospěv se vznáší v jeho chrám. Svatý, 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 v milosti i moci, trojediný náš svatý Bůh a Pán. Svatý, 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 teb
tebe v každé době, vykoupených z zástup v nebi, stíhá velebí. Cherubína séra, klánějí se tobě, jenž ten ty včera, dnes i na věky. Svatý, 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 tebe skrývá nebe, tvoji slavu přišle oko naše nevidí. Jenom ty jsi svatý, žádný mimo tebe, ty plný lásky, moci čistoty. Svatý, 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 Bože všemohoucí, všecky tvoje skutky slaví, svaté jméno tvé. Svatý, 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 milostivý,